Vážení přátelé, dnešním hostem Studia Beta je pan Josef Skála, pane bývalý místopředsedo. Josefe, já vás zdravím. Hezký večer vám i posluchačům. A už mě netrapte s tím bývalým. Třeba máme ještě nějakou budoucnost. Dobře. Tak první otázka. Úplně zásadní otázka. Jak pokračuje restart? Děje se něco, nebo už jste to vzdali? Ne, nic jsme nevzdali. Restart jaksi čelí i roztodivným, jak to tak říci slušně, výpadům, ale nic nevzdává, sbírá síly, konsoliduje se, formuluje určité, řekl bych, programové teze a hlavně, já to chci zdůraznit, to bude tak, že to nebude pouze vnitrostranická záležitost, tím spíše za to, jak si nás někteří se pokoušejí krakat za uši, v rozporu se stanovami, zákony a dokonce mezinárodními závazky České republiky. No. Ale bude to platforma otevřená každému, kdo by rád, aby dnešní dění bylo tlačeno svěží, kvalifikovanou, nebojácnou, bojovnou opozicí. Zveme ke spolupráci úplně každého, kdo s námi tyto základní cíle bude sdílet. Tak další, to jsem rád, to rád slyším, tohleto. Další problém, který tady má česká společnost, tak to je, a to mě to hrozně zajímá, stanovisko podle pana předsedy poslaneckého klubu Kováčika, poslaneckého klubu KSČM, že KSČM, tedy 15 poslanců, podpoří hlasováním ratifikaci Istanbulské úmluvy. Pane Josefe, prosím vás, co pak ti vaši bývalí kolegové nebo ti spolustraníci netuší, co se za Istanbulskou úmluvou skrývá? Nádherně to přeci osvětlil pan monsignor Pícha. No, tlačíte mě pěkně do kouta. Ne, zcela bych možná podepsal všechny formulace pana monsignora. On někdy ty věci dovádí do hodně dramatických souvislostí. Nicméně, není zdaleka sám, kdo si povšiml, že květnatě do sladka, do cukrkandlu vypěkněný text Istanbulské úmluvy je třeba číst pozorněji a nacházet v něm toho ďábla v detailu. Ten ďábel tam je v několika směrech, souhlasím s vámi, a musím vyseknout poklonu například i autorovi, které jsem předtím ještě nikde nečetl a jsem mile překvapen jeho kvalifikovaností, pan Břicháček, jestli mu nekomolí jméno, který nějak působí zřejmě při institutu nebo přímo v institutu Václava Klause, který podal na můj vkus brilantní analýzu rizik, s nimiž jak si ta Istanbulská úmluva vstupuje do zemí, jako je naše. Já doufám, že to nebude tak jednoduché v parlamentu. Zaznamenal jsem kritické analýzy z celé řady zdrojů, včetně třeba paní doktorky Kovářové, někdejší ministryně spravedlnosti, která dneska předsedkyní zájmové struktury. Samozřejmě vnímám i hlasy církevních činitelů, povšiml jsem si polemiky mezi kardinálem Dukou a panem Halíkem. Musel jsem se docela radovat, když pan Halík, který je vydával některými médii za světlonoše všech pravd, dostal za uši takovým způsobem od českého primase, to si myslím zasloužil. Zasloužil si to obecně, zasloužil si to na dané konkrétní téma a já chci věřit, že to tak jednoduché nebude. Nevím, co posedlo kolegy, vím, jak to tam bylo, že jedna z kolegyň bývalých se k tomu přihlásila, bývalých poslankyň, a oni nějak možná to nečetli pořádně, tak jako jí přitakali. Chci věřit, že ještě, jak si se nad tím zamyslí, možná jestli uslyší to, tento pořad, tak je třeba k tomu ponouknu, protože samozřejmě, že ženy je třeba chránit. Ženy je třeba chránit před násilím. To přeci patří k naší kultuře velmi dlouho. A dokonce ministerstvo spravedlnosti a další povolané instituce konstatovali,
že ta Istanbulská úmluva v tom, co se kdyby říká správně, tak nic nového do naší legislativy v podstatě nepřináší. Po velmi bedlivé analýze vyzobali jakési dva detaily, které lze napravit v paragrafech, aniž bychom museli přijímat nějakou Istanbulskou úmluvu. Ta Istanbulská úmluva, si tuším, kam míříte, otevírá velmi vágní prostor pro to vylepšování v rámci jakéhosi genderového fanatismu a zároveň v podstatě zavazuje státy k tomu, aby financovali všelijaké neziskové struktury i pofiderní povahy, které se budou formálně hlásit těm členěm hodnotám, ale budou se o to proradněji vměšovat do vnitřního života a politiky zemí, jako je naše. Čili tyto aspekty, souhlasím s vámi, je třeba velmi pečlivě uvážit, zejména po zkušenostech s tou invazí neziskových ptákovin a všelijakých podrazů, kterých jsme byli vystaveni v minulých letech. A já chci věřit, že to tak neprojde. Ba dokonce jsem zaznamenal v řadě odborných webů a publikací, že není pravděpodobné, že by Istanbulská úmluva prošla poslaneckou sněmovnou. Pokud by se tak stalo navzdory stanoviskům poslanců za stranu, k níž patřím, přišlo by mi to hloupé. Takhle, oni uvažovali o tom, že to podpoří. Ano. Já jsem se možná nevyjádřil dost kategoricky. Já chci věřit, že svůj záměr ještě změní, posoudí to znovu, to za prvé. A za druhé, velmi by mě mrzelo, pokud by buď ta úmluva prošla sněmovnou i hlasy komunistických poslanců, anebo kdyby připustme neprošla sněmovnou navzdory komunistických poslanců. Obě ty varianty by přijdou mimořádně lopé. Mě zarazilo, pane Josefe, ještě jedna taková docela důležitá záležitost. Na stránkách Halonovin, tedy v vašem stranickém tisku, se pro Istanbulskou úmluvu velmi ostře a razantně vyslovili členky KSČM, ženy. A mně přišlo, když jsem si to četl, tak protože jsem dostal na to upozornění, tak jsem si to našel, mně přišlo, že ty dámy vůbec zřejmě nečetly dodatky a nečetly paragrafy 60 a 61. Tedy to nejhorší, co tam je ukryté, a to je vytvoření tou společností nebo tou institucí Grévio, vytvoření neziskových organizací v každé členské zemi, která ratifikuje Istanbulskou úmluvu, a ta nezisková organizace bude nad zákon, bude nad policií, bude nad soudy, bude nad zákon, protože ona není odpovědná nikomu, nikdo není ani oprávněn se podívat do jejího hospodaření finančního a přitom bude mít právo odebírat děti, na nichž podle nich bude pácháno násilí. Tak toto je něco tak hrůzného, že jsem si říkal, tyto dámy a zřejmě tu Istanbulskou úmluvu četly jenom ze začátku, kde tam bylo ty hezké fráze, jinak ty podmínky, které tam potom byly rozvedeny, asi nevědí. Co na to řeknete? Budete mít asi bohužel pravdu, že ten dokument není úplně krátký, on vyžaduje poměrně pečlivé čtení a ten ďábel v detailu je ukryt jaksi často na konci delších takových věd či slovních útvarů. A kdo to nečte pořádně, tak pochopitelně to může uniknout. Pravda je, že to, co jste uvedl, že by mohly být děti odebírány, tak samozřejmě takhle doslova to tam řečeno není. Nicméně při pečlivém čtení se k dané konsekvenci dopracujete a upozorňuje na to celá řada autorů a plným právem. A ta Grévio, nebo to Grévio, nevím, v jakém rodu to, tu zkratku mám uvádět, už první zkušenosti z jeho působností jsou velmi rozporuplné. Týkají se zemí s velmi liberálním přístupem k dané otázce, tuším, že Dánska a teď si nespomenu ještě druhé západoevropské země. A ona, jakási závazná doporučení, která zazněla ze strany Grévio, tak skutečně jsou
jdou přes čáru toho, co v Evropě považujeme za normální, a přesto ty státy před nimi začaly panáčkovat, jako kdyby šlo o vůli já nevím koho. A samotné grévio má být složeno převážně, zase je to taková struktura z jakýchsi nevolených subjektů, má být tvořeno převážně jakýmisi neziskovkami, za nimi zase Bůh ví, kdo prostě stojí, nebo naopak moc dobře víme, kdo za nimi stojí. A já se nedivím autorům, kteří to uvádějí i do kontextu celého toho tažení, které má v podstatě postupně rozvrátit, řekl bych, infrastrukturu evropské civilizace, evropské kultury a vnutit nám cosi prostě absurdního. Čili souhlasím s vámi, to je na velmi pečlivé zvážení. Mrzí mě, že ženy, které jsou členkami stejné strany jako já, k tomu přistoupily trošku horkou jehlou. Někdy ženy, když se sejdou, tak jak si brání srdnatě svoje práva a navzájem se tak ovlivňují, že známe to i z jiných souvislostí a případů, že ne zcela jim dojde, že to taky má prostě určitý rub, který je třeba velice pečlivě zvážit. No právě já o tom hovořím z toho důvodu, že jsem na to byl upozorněn a i vaši voliči mi psali naprosto rozhořčeni a říkali, až tam bude pan Skála, tak se na to nezapomeňte zmínit, protože říkám, já jsem z toho byl taky docela překvapený. Další věc se zmínil, rozvrácení v podstatě evropských struktur. K tomu měli v podstatě přispět dva globální pakty. První pakt, oni ty pakty jsou, všechny tyto úmluvy z Evropské komise a z OSN, tak jsou všechny naprosto stejné, všechny mají jeden cíl a to je nacpat do Evropy legální migranty, rozvrátit jí, tu Evropu, rozvrátit tradiční rodinu, rozvrátit ekonomiky, zničit Evropu. Jsou to všechny v podstatě tři. Nebo čtyři, jenomže Dublin 4 už je jako jaksi mrtvý. No tak se udělali další. Teďka jsme neměli přítomní v Marrakeši, kde se slavnostně paní Merkelovou a ostatními, především kromě několik asi 9 států Evropy, to podepsali 160 asi států světa. Největší sranda je, že to podepisovali státy, které s Evropou nemají vůbec co do činění. A tak to se u nás v podstatě jakoby o té migraci zachránilo. Ale 17. za 7 dní by měl být v New Yorku podepisován přímo v OSN další globální pakt a ten pakt je o uprchlících. Ale o tom naše vláda, naši politici nehovořili. Jak to vidíte? A je to totéž. Tam jenom vyměnili slovo nebo název migrant za uprchlík, ale je to totéž. Jak to vidíte vy, tento ticho popěšně? Máte asi pravdu, že není náhodou, že se o tom mlčí. Když se řekne uprchlík, tak to vyvolává jiné, řekl bych, morální a navazující úvahy než migrant, což samozřejmě se dá i velmi snadno zneužít. Já s vámi souhlasím, že tady se stupňuje jakýsi tlak na to, abychom v Evropě zvedli ruce a abychom za následky politiky někoho úplně jiného, abychom si ty následky rozepsali a jak si pak se nestačili divit. Vy můj názor znáte, já jsem ho i na vlnách vašeho nezávislého rozhlasu mnohokrát vyslovoval. Vlna migrace, ať už z válečných zón přímo, kde opravdu může někdy ty uprchlíky, anebo takzvaně za lepším životem, je způsobena jaksi nerovnoměrným vývojem mezi severem a jihem, je způsobena koloniální politikou po léta, neokoloniálním drancováním, je způsobena válkami, je způsobena terorismem státním, politického, vojenského, ekonomického typu. A z toho někdo profitoval a profituje. A teď se to pokouší převalit na nás, pochopitelně i z cíly, které vy jste zmiňoval. Protože zbavit evropské země a národy elementární identity, vytvořit zde jakýsi melanž, jakousi sekanou prostě, kde se všechno ztratí
a čemu je možné vnucovat cokoliv v podstatě, tak dovedu si představit, že jsou síly, kterým to velmi vyhovuje, nebo by to velmi vyhovovalo. A my si tomu prostě bránit musíme. V případě toho paktu globálního o uprchlících to bude vyžadovat zvlášť delikátní přístup, protože, jak jsem řekl, uprchlík je člověk, by měl být člověk, který opravdu byl nucen prchnout před hrozbou, že bude zabit, znásilněn vysloveně nebo nějak jinak ohrožen na životě a zdraví. A v evropské kultuře patří, že tak osud těch lidí nám není lhostejný. Ale je třeba konečně přejít k tomu, o čem se zatím jenom žvaní. To znamená k řešení příčin toho všeho. A to se prostě neděje a místo toho se přijímají užvaněné pakty, které staví na roveň to, čemu se říká legální a nelegální přistěhovalectví a tak dále, a vydávají za vymahatelné lidské právo to, že někdo, když je z africké země, takže smyslí, že bude žít v Hamburku nebo já nevím, v Pardubicích, a má na to svaté právo a my se máme postarat. Já myslím, že by bylo dobře vždycky to obrátit proti těm, kdo jsou viníky. Já nevím, jestli paní Merkelová si chce ubytovat doma každého, kdo by nejenom Afričana či Aziata, ale Němce, kterého politika tamní vlády a monopolu dohnala do existenční krize, takže by zabušil na dveře a řekl by paní Merkelová, já se k vám taky nastěhuju a plaťte tady můj život a tak dále. To by mělo být blížší. To, kdyby někdo udělal, tak po policie samozřejmě vykáže i hned a pokud by na to naléhalo, by se choval nějak nepřístojně, tak by ho asi umístila do jistého zařízení. A je zvláštní, že ten samý metr se neuplatňuje prostě vůči lidem, kteří k nám přicházejí. A já tím vůbec nechci zlehčovat. Úděl stovek milionů lidí v Africe, v řadě asijských regionů a tak dále, ti lidé, kdo tam byl, tak ví, že žijí v neuvěřitelně nuzných často podmínkách. Ale toto, co se jaksi má legalizovat prostřednictvím globálních obou paktů, tak samozřejmě ten problém neřeší, naopak ho ještě dál vyhrocuje s následky pro samotnou Evropu, čili je to nepřijatelné. Ten dvojí metr jasně vidíme na případě Francie. Před časem, bylo to myslím na Silvestra, jsme viděli, jak hoří 1000 aut, bylo jich přes 1000 v Paříži, následkem řádění migrantských tlup, byli tam vidět především černoši. Ale oni jsou z té severní části Afriky a ta je, jak známo, muslimská taky. A byli tam těžko oděnci a ti před nimi utíkali. Teď, a to je moje otázka, co na to říkáte, když tam protestují obyčejní francouzští lidé, kteří si oblékli žluté vesty, tak proti nim vyrukovali obrněné transportéry s vlajkami Evropské unie, vyrukovali proti nim těžkooděnci se seznym plynem a gumovými projektily. Už je tam několik mrtvých. A přitom víme a vidíme to na videích, že ti lidé nedělají to násilí. To násilí dělají lidi, kteří jsou provokatéři, kteří tam k ním nepatří. To je evidentně vidět. Tak co říkáte na dění ve Francii, pane Josefe? No, to je velmi žhavé téma. My spolu hovoříme ve chvíli, kdy možná právě teď si stoupil před televizní kamery Emmanuel Macron, které Spencerová nazvala pěkně umělohmotným pandulákem nebo tak nějak podobně, a bude zřejmě kázat nějaká moudra, mající vyzvat lidi k klidu, pořádku a tak dále. Máte pravdu, že i přístup těch represivních složek je markantně odlišný dnes oproti tomu, co bylo vidět v dřívějších vámi zmiňovaných kauzách. Mimochodem, ta masa 89 tisíc příslušníků represivních složek proti demonstracím, o nichž vládní kruhy francouzské tvrdí, že se jich účastnilo asi 130 tisíc lidí. To znamená, jeden policista byl po zuby ozbrojený pomalu na jednoho nebo 1,2 nebo 1,3 demonstranta. Tak to je něco prostě nevídaného. Máte také pravdu, že to násilí policejní
je skandální. Stříkat na lidi plný proud vodních děl v prosinci, stříkat jim, a to je vidět na ty kamery, slzný plyn nebo pepřový, ten na vzdálenost 1, 2, 3 metrů do tváří. Jsou zaznamenány případy, kdy ti policisté stříleli gumovými projektily do hlavy na velmi krátkou vzdálenost. To je brutalita, kterou kdyby se, jak to někdo napsal výstižně, kdyby se něčeho podobného z 1%, 5% dopustil Putin nebo Xi Jinping, tak tady bude veřejnoprávní a jiná média řvát 24 hodin, co si o totalitních režimech a tak dále a tak dále. Tady se z našich médií, těch mainstreamových, ozývá v podstatě fňukání nad velkými materiálními škodami, které prý ohrozí ekonomický růst Francie a vyzývají ke klidu a pořádku prostě a tak dále. Já si celou tu... Takhle, jsou samozřejmě i verze, jejich autor je například Jaroslav Bašta, moudrý muž, a také pan VK, který u vás vystupuje dost často. U nás už ne, u nás už přes rok nevystupuje. A tak pardon, tak to je minulost. Kteří se domnívají, že iniciátorem toho všeho byly v podstatě ty samé struktury, které stály za arabským jarem, za barevnými rádoby revolucemi na Ukrajině a jinde, a že je to snaha, jaksi jimi cílená snaha rozvrátit tu Francii ještě víc a tak dále. Já nevím, já nemohu vyloučit, že někde na vstupu u toho byli také. K čem bych vám přitakal velice spontánně, je, že ti provokatéři, kteří prostě mají zdiskreditovat masový spontánní protest lidí, jsou vidět na první pohled. Prostě to je zřejmé, že to je cizorodý prvek v těch demonstracích. Demonstracích normálních lidí, jak správně říkáte, z velmi širokého sociálního spektra, hlavně z takzvané střední třídy a tak dále. Ale já bych rád poukázal na jeden moment, který se nabízí přímo na první čtení. Víte, píše se takzvaný osmičkový rok, stále byť končí za pár dní. A je to rovné půlstoletí od velkých bouří v Paříži a jiných francouzských městech, a nejenom francouzských, v roce 1968. Ano. A všimněte si, jak diametrálně se ty protesty od sebe liší. Já to zkusím ve zkratce. Tehdy to iniciovali studenti Sorbony. Studenti, kteří už zdaleka nepocházeli jenom z high society, z horních 10 000, protože v průběhu 60. let se přece jenom právo na vysokou školu rozšířilo a studovali tam i kluci a holky z docela normální rodin. A když ten protest začal, tak on nebyl bojem za to, že nemám dost peněz na to, abych mohl normálně bydlet, že mám příliš hluboko do kapsy. Byl to boj za, tak jak se tomu říkalo, postmateriální hodnoty a cíle. Za jakousi autentickou existenci, které stojí v cestě jaksi bezduchý konzumní způsob života a tak dále. Někdo by řekl, že to byly jaksi cíle lidí, kteří jsou až tak trošku rozmazlení tím, že se jim daří dobře. A od té doby uplynulo 50 let. Produkční síla francouzské ekonomiky, produktivita technologií a tak dále, je nepoměrně větší, než byla tehdy. A dnes vyrážejí do ulic lidé, kteří na kamery, tedy ne České televize, toto nevysílá, ale třeba i Nova dává takové záběry, říkají, že už toho mají dost, že dřou prostě od rána do večera a mají co dělat, aby utáhli alespoň splacení složenek. A to, že jaksi spouštěčem toho protestu byla snaha zatížit vyšší spotřební daní benzín a diesel, to se netýká jenom toho, že lidé jsou nuceni často tím autem dojíždět do práce a zpátky a tak dále. Ve Francii totiž velmi vysoké procento lidí lehkými topnými oleji topí doma. Jo? Je to tak zařízeno z minulosti. Čili pro ně by ta vyšší spotřební daň na tyto pohonné hmoty znamenala mnohem větší zářez do rodinného rozpočtu i tak. Ale když čtete i ve francouzském tisku, že průměrný plat ve Francii je nějakých 1500 euro a z toho normálnímu člověku, po té, co zaplatí
řekl bych, své mandatorní výdaje, když to tak řeknu přeneseně, obrazně, tak mu zůstane zhruba 300 euro, za které musí pořídit jídlo a všechno ostatní. A takže každá změna tohoto typu už prostě normální rodina, normální domácnost už ji pocítí velice hmatatelně. Proto ta energie těch protestujících, proto ta marná snaha ten protest zlomit. Já osobně se domnívám, že to je první stránka úplně nové etapy v Evropě, která otřese i, řekl bych, důvěrou v to eurounijní žvanění, otřese vlivem širokých eurohujerů. Myslím si, že se to velmi markantně projeví ve volbách do Evropského parlamentu na jaře příštího roku. A fakt, že se ty protesty přinesly i do Belgie a Nizozemí, tedy také zemí velmi bohatých, které si nahrabali v minulosti na koloních a tak dále, je velmi pozoruhodný signál a myslím si, a obrátili se do vlastních řad, že je nejvyšší čas z něj vyvodit závěry i v politice české levice. Že pokud by zůstalo u takového úřednického komentování toho, co dělají jiní, tak až by jednou lidé vyrazili do ulic u nás, ono to bývá nakažlivé, tak by česká levice mohla zůstat na bydílku. Já bych jenom řekl jednu věc. Viděl jsem statistiky vydané zahraničními ekonomickými časopisy a tím už dnes patří Francie k nejvíce zdaněným státům světa. Mimochodem, mezi deseti nejvíce zdaněnými lidmi na světě je asi na šestém nebo sedmém místě i Česká republika. My patříme mezi 10 nejvíce zdaněných států světa. A oni teď mají, tam se nejedná jenom o ty pohonné hmoty, v podstatě se tam jednalo o zdražení veškerých energií, tedy elektriky, plynu a tak dále, vody a tak dále. A ti lidé protestují proto, že nejenom kvůli benzínu a naftě, ale proto, že ta vláda ty vyšší daně vypisuje z důvodu, aby bylo na zaplacení nic nedělajících migrantů a na ty dávky, které mají podle debilní Evropské komise nárok. Protože jsem tam viděl na těch plakátech, na těch videích Frexit. Viděl jsem tam třeba, že Macron musí jít, protestují proti vládě, protestují proti prezidentu. A ty porovnání, třeba Jarda Bašta, to je opravdu moudrý člověk, ale tady bych já s ním nesouhlasil, já se sem pozvu a budu s ním polemizovat, protože tohleto není snaha, podle mého, a to se ptám i na váš názor, tohleto není snaha někoho rozvrátit chaosem stát Francii. Tohle je zoufalá snaha lidí zachránit svůj životní prostor a svůj životní styl a svou životní úroveň. To je snaha od Macrona a spol o de facto zničení střední třídy, střední vrstvy, která vždycky všude patří k tahounům ekonomiky. Nezdá se vám? Tak nesporně, o tom píše dlouhé roky poutavá pojednání a velmi kvalifikovaná například profesor Honza Keller. Několik knížek o tom, co se děje se střední třídou objektivně a samozřejmě i vědomou politikou vládnoucích kruhů. Všimněte si, že v podstatě souběžně s tím, kdy se stalo to, co jste právě popsal, to znamená nejenom, že byla snaha zvednout spotřební daň na pohonné hmoty, ale měli nahoru ceny spousty dalších životně důležitých položek, tak byla zrušena daň z bohatství. Ta daň z bohatství údajně vynášela 5 miliard eur, což zase není až tak velká suma. Nicméně dřív ta distribuce koláče, který vzniká v rozvoji ekonomiky mezi lidi, kteří svou vlastní prací ty hodnoty vytvářejí, a kapitálem, který je zaměstnává, byla zcela odlišná od dneška. Kdyby ta proporce byla tak, jako třeba v 60. letech, tak Francouzi tyhle problémy vůbec nemají. Vy jste upozornil, ano, na to, že
jsou to i peníze, které chybí, nebo dohání se a tam i deficit peněz, které se utrácejí na jiné účely. Ano, máte pravdu, že i doplatí o jaksi financování těch, kdo se dostali do Francie cestou migrace, které já říkám parazitní migrace, nikoli těch, kdo jdou za prací a za studiem a tak dále. Ale bohužel Francie si zvykla v minulých letech i na tak jako vydržování docela parazitního způsobu života svých vlastních nemakačenků. Já v Praze znám několik mladých Francouzů, kteří berou doma, vždycky musí pracovat asi 3 měsíce nebo kolik, když splní tento úkol a dostanou na to razítko, tak jdou na úřad. Ten úřad jim platí cosi na způsob 1000 euro měsíčně po dobu 1 roku. A pak zase musí teda jít někam pracovat 3 měsíce. A takhle si to prodlužují. Oni se často v Praze zabývají nějakýma hovadinkama, někdy možná i na hraně zákona. Čili francouzská společnost, francouzská ekonomika se navykla na podobné maníry a to jak si asi bude muset skončit. Ale hlavně dochází k gigantickému přerozdělování jaksi hodnot mezi těmi špičkami a tou střední třídou a lidmi pod ní. Dřív to prostě bylo jinak. Připomínám, že v 60 docela průměrný dělník z Peugeotky nebo z Renaultky se zpravidla honosil tím, že měl třeba 2-3 děti, takže manželka je doma s dětma. A dokonce, když těch dětí měl víc a byly menší, tak si mohl dovolit jaksi částečně na ty domácí práce jakousi služku. No zkuste si to představit, dneska na těch ulicích vidíte lidi, často z úřadu, učitele, lidi s vysokoškolským vzděláním, kteří jaksi bojují za to, co jste řekl správně. To bude vyžadovat zásadní řez. Já nevím, zda takový zásadní řez za dnešního poměru sil je reálný prostě v zemích, jako je Francie. Já o tom pochybuji a domnívám se, že ten konflikt se bude vyvíjet byť v nějakých etapách, po nějakých přerušeních dál, a bude muset vést k řezům mnohem zásadnější povahy, než jaké daňové břemeno. To daňové břemeno, ať už nechci dlouho zdržovat s tím, je samozřejmě úplně jiné, než bylo tehdy. Tehdy byly zdaněny především koncerny, velké společnosti, byla to daň ze zisku velkých právnických osob. Především byla odstupňovaná. Dneska to daňové břemeno dolehá úplně na každého, v podobě daně z přidané hodnoty a různých typů spotřební a podobné daně, takže to nese podstatně hůř osamělá vdova nebo samoživitelka, než ten, kdo, já nevím, má příjem 10 milionů euro, tak to je logické. Tak v tom je pes zakopán. K těm státům, jak jste jmenoval, které se k těm žlutým vistám přidali, tak ještě musíme vzpomenout dokonce i Bulharsko. Takže to je docela zajímavé. A můj další dotaz zní, vy jste tady vzpomenul na revoluční rok 68, protože ten revoluční rok 68 nebyl jenom v České republice a ve Francii, ale napříč Evropou. Byly tam sice jiné hodnoty, než jsou teďka, ale nedomníváte se, pane Josefe, že tento revoluční rok se bude opakovat na přelomu let 18 a 19, že se to nepřelije, už se to začíná přelívat. A začíná se to přelívat z útoky proti fungování a způsobu vedení Evropy, Evropskou komisi, Evropskou unii. Můj dotaz tedy zní, myslíte si, nebo domníváte se, nebo jaký je váš názor na to, že by francouzskou a tou revoltou, a já věřím, že se to rozvíří, že by se mohla rozkymácet ta fašizující se stvůra nazývaná Evropská komise a Evropská unie? Určitě to dopad bude mít. Evropská unie má sice všelijaké sladkobolné papíry o sociálním kohezi a solidaritě a podobně, nicméně je nástrojem těch majetkových elit vůči normálním lidem, to přeci každý soudný člověk ví. Bude-li tento protest mít delší trvání a gradaci,
neomezí-li se opravdu jenom na několik málo zemí, jako je Francie, tak zaprvé složení, už jsem to říkal, Evropského parlamentu bude zásadně odlišné. Ty partaje, které upsaly duši dnešním poměrům, včetně jaksi bezmezné podpoře Europtákovi diktovaných z Bruselu, tak budou na velkém sestupu. Otázka je, kdo z toho bude profitovat. V samotné Francii předpověď říká, že kdyby byly zítra prezidentské volby, tak si to rozdají Mélenchon a Marine Le Penová. A myslím si, že to je docela pravda. Ano. A byl by to zajímavý střet, protože oba ti politici jsou, já bych samozřejmě fandil Jean-Lucu Mélenchonovi, ale oba tak či onak, někteří to neuslyší rádi, vyjadřují jaksi ten protestní potenciál, který doutná ve společnosti. Máte pravdu, že Brexit v té podobě, jak se Mayová teď třese, odložila hlasování před pár hodinami v parlamentu a tak dále, a do toho sociální, řekl bych, konflikt, který bude zřejmě expandovat napříč Evropou, nutně otřesou i samotnými základy toho euro, jakéhosi optimismu, a bude velmi záležet i na tom, jak se bude vyvíjet ekonomika. Já pozorně sleduji i názory kvalifikovaných ekonomů, kteří světonázorově filozoficky stojí úplně jinde než já sám. Často jsou to liberálně, často i pravicově vysloveně konzervativně založení lidé, kteří už přiznávají, že ekonomické počasí se bude měnit asi velmi rychle a buď v roce 20, a mnozí říkají, že i v roce 2019 dojde zřejmě k docela markantní recesi. Někteří dokonce tvrdí, že například slovenský profesor Staněk, že ta recese může být až 20-násobně jaksi bolestnější, než byla ta, která vypukla před 10 lety. Objektivní důvody pro to byly. Pokud se seběhnou tyto faktory, tak nás čeká v Evropě velká křižovatka a bude velmi záležet na tom, kdo se stane mluvčím toho doutnajícího protestu. Mě osobně velmi leží na srdci, aby to byla radikální levice a nikoli jaksi křiklouni, kteří umí sice hodně křičet, ale pozitivní program žádný nemají. A bude záležet i na schopnosti radikální levice nevyhýbat se s byť dílčím taktickým spojenectvím se silami jiného typu. Víte, já odbočím, budu malinko zdržovat. Já jsem musel v minulých hodinách absolvovat takovou docela zžíravou diskuzi se dvěma lidmi, nebudu je jmenovat, to se asi nehodí, v určitém uzavřeném diskuzním prostoru, kteří se jaksi pozastavovali nad tím, že já normálně komunikuji s Tomiem Okamurou a některými dalšími lidmi z SPD. A jak si se nad tím pohoršovali a vedli takové štěpačné řečičky, tak jsem jim musel položit otázku, jestli by si nechtěli, jestli tedy, když se nemáme bavit s Tomiem Okamurou a lidmi tohoto typu, kteří jsou nepochybnými ledoborci dnešní mytologie a velmi zdatnými mnohdy, tak jak se dívají na to, jestli si máme bavit například s přáteli v uvozovkách a přítelkyněmi z Lidového domu, kteří mají teď ministra zahraničí, větší nemehlo, jak si v Černínském paláci ještě to nikdy neřídilo, a ten minister zahraničí se tak chce zavděčit takzvaným strategickým spojencům, že když se někde dočte, že Spojené státy hrozí, že by vypověděli smlouvu uzavřenou ještě za sovětských časů se Sovětským svazem o likvidaci raket krátkého a středního doletu, tak rychle se jménem České republiky přidá a je tak horlivý a tak nepozorný a tak amatérský, že v tom stanovisku napíše, že Spojené státy už tu smlouvu vypověděli. Jo, takže předbíhá i Donald Trumpa. Ano, oni se chystají. A my oba víme, že podobných čuňáren jménem sociální demokracie se v poslední době odehrála celá řada. V případě Novičoku, vypovídání ruských diplomatů, v případě onoho domnělého hackera nebo hackera Nikulina, který byl unesen prapodivným způsobem prostě do Spojených států, aby tam z něj zřejmě vymačkali
nějaké doznání, že snad Putin zařídil a jeho služby tajné zařídil, že prezidentem je Trump a nikoli Hillary Clintonová a tak dále. A můžeme doplňovat další. A já jsem říkal, víte co, já posuzuju lidi podle skutků. Tomio Okamura se ke všem těmto provokacím a zhovadilostem, které jsou očividně ve službách strany války, prostě provokují napětí, konfrontaci a mohou vést k velmi nebezpečným důsledkům, v podstatě ke všem postavil polemicky. Já si na to velmi dobře vzpomínám. Včetně toho, když jaksi potenciální další ještě větší války nebo zapojení Spojených států do útoku na Sýrii, do těch náletů prostě, tak to mi Okamura vystoupil v televizi a řekl, že je proti. Já jsem říkal, přátelé, nechcete si srovnat metr, máte dvojí metr na všechno. My musíme jak si normálně komunikovat a v něčem spolupracovat s každou silou, která váže na sebe protestní potenciál, pokud nepřekročí samozřejmě určité hranice. Ale dělat z SPD spolek fašistů je samozřejmě naprostý nesmysl. Vrátíme se, pane Josefe, teď zase k jinému tématu, protože to bude taky dost obsáhlé téma. A pan předseda Filip KSČM otevřel znova ve sněmovně otázku, na kterou se v rámci těch mezinárodních paktů a všech těch událostí, co se dějí v Evropě a vůbec geopolitice, jak si pozapomnělo, a to je otázka zdanění církevních restitucí. Nejdřív se zeptám, když se tak urychleně, podle mě protizákonně a protiústavně odsouhlasil zákon o restitucích, který prošel o jeden jediný hlas a ještě v režimu, v zrychleném režimu. Jak hlasovali tehdy poslanci KSČM? Bylo to v minulém parlamentu a tam jich měli přeci, nebo před minulém parlamentu, a tam měli přeci KSČM, mám dojem, 35 poslanců. Jak hlasovali při zákonu o církevních restitucích komunističtí poslanci tehdy? Pokud je mi známo, tak hlasovali proti tomu zákonu. To bylo ještě za Nečasovy vlády. Ano, ano. Ta Nečasová vláda krátce na to padla. A tehdy jsme měli, počkejte, nerad bych mátl posluchače, 33 jsme měli od roku 2013, předtím jsme měli tuším 26 nebo kolik. Pokud vím, tak v tomto směru stanovisko poslanců KSČM bylo jednoznačné a jaksi kategorické. Není mi známo, že by snad někdo hlasoval jinak. A vy ale míříte k tomu, co bude teď, jestli se ano, myslím. Ano, ano. Já jsem chtěl jenom připomenout, že v tehdy byli poslanci, já to vím samozřejmě, já jsem zjistil, že ty poslanci všichni do jednoho, celý poslanecký klub byl proti, hlasoval proti církevním restitucím, a znova říkám, prošlo to o jeden jediný hlas a jenom díky tomu, že se tam utvořila ta strana Lidem, paní Karolíny Pík. A teď se to potom otevřelo, pak se to usnulo, že by se měli zdanit. Já mám třeba tady před očima mail jednoho našeho posluchače, který říkal, já jsem taky něco restituoval a zdanil jsem to, proč by to církev neměla zdaňovat? A takže jak popovídejte trochu o tom, proč o to usilují poslanci KSČM, proč to znova otevřeli a co by chtěli dosáhnout, jakým způsobem by chtěli ty restituce, vlastně to, já tomu neříkám restituce, to byl dar státu, tak jakým způsobem, jakým algoritmem by to chtěli provést vaši poslanci? Tak nemělo být jenom o názor našich poslanců. Protože když se formulovaly podmínky, za nichž komunističtí poslanci zvedli ruku pro důvěru nynější vládě, premiéra Babiše, tak zdanění finančních náhrad jakožto součástí takzvaných, jak správně říkáte, že pouze takzvaných církevních restitucí, bylo předmětem shody s hnutím ANO. Čili nyní se má realizovat, řekl bych, ona podmínka, kterou jsme si my tehdy jako Komunistická strana Čech a Moravy kladli. Já jsem na to velmi zvědav. Za prvé, jestli to projde sněmovnou
hlasy všech poslanců ano, nebo zda tam to narazí na něco. Zdá se mi až neuvěřitelné, že by to snad neprošlo všemi hlasy poslanců za ČSSD, protože ta se snaží dnes politicky profitovat z toho, co zač sama Bůh ví, jak vehementně minulosti nebojovala. Ale rád bych upozornil na trošku širší kontext. Ty takzvané církevní restituce, jak správně říkáte, dar ke škodě nás všech, který je v rozporu s faktickým pozadím toho, oč prostě pokud je o vlastnictví a užívání objektů, které o nich je řeč šlo, tak ty mají, jak známo, dvě součásti. První je vydávání nemovitého a movitého majetku v naturální podobě. To tvoří větší část toho celku. Poněkud menší část tvoří takzvané finanční náhrady za majetek, domnělý majetek církví, který vydáván naturálně nebude nebo nemůže být vydán, ale bude to, má to být takzvaně kompenzováno těmi finančními náhradami. Čili samozřejmě názor, který po mém soudu je většinový v naší společnosti, spočívá v tom, že, jak říkáte správně, že o žádné restituce nešlo, byly protaženy parlamentem v podstatě velkým podvodem, ten hlas rozhodující tam představoval člověk, který krátce na to skončil ve vězení, jak známo. Ano, ano. Je zajímavé, že to nikdo teď nepřipomíná. S ODS. Takzvaně máme trestně stíhaného premiéra. Jo. Tak zajímavé, že tehdejší trestně stíhaný poslanec z Kolína, tuším, že to nikdo z pravicových novinářů jako nevytáhne. A já si myslím, že úkolem, a v tom se možná liším trošku také od stanoviska svých kolegů, teď, kdy se to znovu dostane na pořad přímo na půdě poslanecké sněmovny, tak je třeba přeci vyslovit celou pravdu. To znamená, že to nebyly restituce, vyslovit celou pravdu k tomu, jak přišla zejména katolická církev a její špičky k těm obrovským statkům, které užívala po porážce na Bílé hoře, k čemu to tehdy všechno sloužilo, nakolik to, řekl bych, utlačovalo drtivou většinu našeho lidu tehdy, nábožensky, jazykově, ekonomicky, sociálně a tak dále. A razit stále tu tezi, že dobře, jestliže dnes můžeme prosadit alespoň zdanění finančních náhrad jako jedné ze součástí tohoto obrovského majetkového převodu v rozporu se zákonem, morálkou a tak dále, tak je to sice krok upředu, ale je to jenom malý dílčí krok a my svůj názor, že má být provedena zásadní revize celého tohoto majetkového převodu a napravena křivda, kterou ten převod zakládá, takže prostě my zatím půjdeme dál a budeme tak dlouho na tom pracovat, až toho cíle prostě dosáhneme. Jsem přesvědčen, že toto má pozitivní odezvu ve většinové české veřejnosti a popravdě řečeno, já mám přátelé i mezi lidmi, kteří jsou velmi výrazného katolického vyznání, třeba jeden můj spolužák, skvělý dětský lékař, který dokonce má jakési přenosné varány a jezdí s nimi po těch poutích a jiných jaksi, akcích katolické církve. A on mi vždycky říká, pro Boha, co mluvíte o nějakých restitucích a majecích, když my z toho nic nemáme. A já mu říkám, Honzo, to se musí zeptat vašich prelátů vrchních, kam ty peníze mizejí, jestli tobě nedají ani na podobné akce, tak to asi o něčem svědčí, protože ty peníze obrovské prostě se tam přesouvají a statky. Tak to je moje zhruba stanovisko. Jenom bych dodal, já mám známého katolického faráře a ten mi taky říkal, popravdě řečeno, už jsem ho asi 3-4 roku neviděl, ale předtím říkal, že oni skutečně z těch restitucí ty fary všelijaké a ty faráři neuvidí ani vorla. Takže kam ty ohrobské peníze? Konkrétně mám takový dojem, že ty tehdy, když se schvaloval ten zákon restituční, tak tam se jednalo asi o 38 miliard rozložených platbou státem asi na 33 let. Takže dalších asi 140 miliard nebo 150, teď nejsem si jistý, už je to přece jenom delší dobu, tvořili právě ty
ty naturální dary nebo restituce. Takže právě od tyhle ty peníze, které ten stát každý rok doplácí a on, ta částka se každý rok adekvátně snižuje, tak ty by měl tedy, katolická církev by mě měla řádně zdanit. Jsou to hotové peníze, tak se proč ne? Určitě. Souhlasím s vámi, je to minimální požadavek, ale bojujeme v tuto chvíli za něj s tím, že neustále budeme říkat, že tím zdaleka křivda, která byla založena tím švindlem, není napravena. Připomenu ještě jeden moment, který tehdy velmi kvalifikovaně a konkrétně nasvítila paní Lenka Procházková, disidentka za starých časů i dnes, a dnes naše skvělá kolegyně v boji proti nezástupu všeho druhu, když ukázala, že odhad, jaksi tržní nebo ocenění hodnoty těch nemovitostí a movitého majetku, které nebyly vydány nebo nebudou vydány, byl proveden naprosto subjektivistickým svévolným způsobem. To znamená, že například hektar pole nebo lesa a podobně byl uváděn a je vyplácen, tudíž v hodnotě, která je často 8x až 10x vyšší, než jaká byla dobová jaksi hodnota toho hektaru či metru čtverečného a tak dále. Obrovský podvod byl založen i do těchto kalkulací. Aha. A navíc, co říkáte, pane Josefe, tomu, že katolická církev, oni teda i další církvi, ke mému velkému překvapení se toho zúčastňuje i československá nebo česká církev husická, žádají a mají spoustu žalob na stát na vydávání dalších a dalších pozemků, především těch nejlukrativnějších. Zatímco dostali zpátky několik sakrálních staveb, které byly celku logicky vráceny, tak oni je odsvětili a prodávají je, takže se dokonce na jednom pražském kostele, který je odsvěcený, tak tam se provozuje nevěstinec. A to katolickému církvi nevadí, ale soudí se o pozemky v pražské, myslím, že to je Březiněves, ano. Kde jsou velice lukrativní pozemky určené na zástavbu, dokonce sídlišť, a tam se o to drásají. Tak jak se dívat, pane Josefe, na tohleten postoj té katolické církve? Na jedné straně dostanou sakrální majetek, to znamená církevní majetek, ten oni nechají dělat z toho bordel klidně, a na druhé straně se drásají o ty nejlukrativnější pozemky, kde by mohla ten metr stát až 7 000 korun. Tak jsme dědici lidí, jako byl Jan Hus a Jeroným Pražský, a oni tohle to všechno dokázali popsat už velice barvitě před kolika? 600 lety. Takže no, nic nového pod sluncem. Ale máte pravdu, že dnes je to zvlášť hanebné a popravdě řečeno, no to má i svoje následky. Všimněte si, jak dramaticky poklesl počet lidí u nás, kteří se hlásí jaksi ke svému členství v katolické církvi. On se snížil tuším na třetinu za poslední 30 let. Ano. To není proto, že by ti lidé změnili názor a byli zničení se všech ateisti nebo neznabozi. Tak to určitě není. Je to prostě tím, že autorita, prestiž církve, která se dopouští podobných věcí, v očích normálních lidí logicky klesá. Oni ztrácejí motiv být účastníkem něčeho na ten způsob. Já s vámi souhlasím, do toho ještě vstupují jiné momenty. Všimněte si, že tam, kde jde o vzácné nemovitosti, památky a tak dále, tak ta církev neváhá si říci o státní příspěvky velké hodnoty, jaksi na jejich obnovu, opravy a tak dále. A takže když to všechno uvedeme do souvislosti, tak je zřejmé, že poselství prvních křesťanských komunit, které se nechaly klidně i drásat tygry, lvy v římských arénách, tak
stvrklo na něco úplně jiného. A poselství svatého Františka z Assisi a dalších hlasatelů víry v tom nejčistším slova smyslu dneska se změnilo v něco zcela protikladného. My dva jsme oba ve věku, kdy už si hodně pamatujeme a jak se známe, tak si opravdu pamatujeme. Ano. Takže určitě si pamatujete na slova kardinála Františka Tomáška, který požádal jako primas České katolické církve český stát o vydání církevních objektů, které byly do té doby ještě z předešlého režimu ve vlastnictví státu. Tehdy se jednalo o 167 církevních staveb od katedrál nebo od kostelů až po fary. Stát vyhověl. A já si pamatuju a ptám se, zdali si to pamatujete taky, jak kardinál Tomášek tehdy v televizi prohlásil, tímto v navrácením objektů končí majetkové požadavky katolické církve České republiky. Nebo tehdy to bylo Československo ještě. A ejhle. To bych vám podepsal, to je autentický výrok, je zaznamenaný, nevím, jestli se najde i v audiovizuální podobě v archivu České televize, ale já se na něj pamatuji a mnohokrát jsme se na něj odvolávali v dobách, kdy církev najednou začala ty věci líčit úplně jinak. Souhlasím s vámi, je to autentický, velice důležitý výrok, protože kardinál Tomášek byl autoritou, nejenom proto, že seděl v té nejvyšší funkci, pokud je o klérus na našem území, ale byl autoritou i z jiných důvodů, byč já patřím světonázorově a politicky tam, kde jsme tehdy byli někdy tak trošku v konfliktu, ale bez mučení to uznávám. A proto jeho výrok, ano, je dobré ho připomínat. Co vlastně přesně spolu. Tak, abychom viděli, kam se katolická církev a vůbec církve přesunuli. A ještě před přestávkou na jednu vaši repliku bych rád navázal, pane Josefe. Vy jste tady vzpomínal, že členů katolické církve při posledním sčítání lidí od toho předposledního klesli asi na třetinu. A já jsem dost četl, že dokonce na ještě méně, ale to je jedno, řekněme na třetinu. Ale zároveň jsem se dočetl, že je tam nepřímá úměra. O co více klesá věřících, kteří se k tomu, k té víře katolické hlásí, o to více přibývá kněží katolických. Takže to je ta nepřímá úměra. Protože od dob před 15-20 lety narostl počet katolických kněží zhruba o více než 8-10%. Ty přesně, prosím, naše posluchače, kteří kolikrát mají naprosto přesná čísla, aby mě nebrali úplně doslova, protože já jsem to neštudoval teďka, to si tak pamatuju, ale vím o tom, že sami, ten můj známý farář to říkal, o co méně máme věřících, o to více máme kněží. Tak co říkáte na tohle? Máte pravdu, to je velmi příznačné a já myslím, že my dva se, pane kolego, shodneme i v jedné věci. Vy máte přátelé mezi věřícími a dokonce i mezi kněžími. Biskupy dokonce. Biskupy, tak. To též platí o mě. Já si velmi vážím každého. Já taky. Pro koho je desatero morálním závazkem, řekl bych, jakýmsi poutem, který mu nedovolí, aby překračovali z té hranice etiky a slušného chování a tak dále. Je mi milionkrát milejší než člověk, který nevěří vůbec v nic, je cynik, psychopat, nás všechny považuje pouze za nástroj svých vlastních prostě cílů a šel by i přes mrtvoly. No a právě proto mě jaksi mrzí, že ty katolické špičky postupují mnohdy v příklém rozporu s tím, co je jakýmsi zlatým fondem mezi věřícími. Byť někdy, a zahájili jsme tím dnešní vysílání, dokážou udeřit i na hlavičku víceméně správného konce. Vy jste to připomínal monsignora Piťhu, hovořili jsme o kardinálu Dukovi, jeho polemice proti Tomáši Halíkovi a tak dále.
jsou věci, kde i s katolickými špičkami lze najít společnou řeč a je třeba jí hledat, zvlášť jde-li o tak velmi závažné otázky. Já bych to zakončil souhlasem, protože já jako agnostik, nevěřící, si velice, a já to zdůrazňuji už neustále, si neskutečně vážím čestných a statečných kněží, jako jsou biskupové byzantského patriarchátu, kteří celý svým životem naplňují desatero, protože ono desatero, ať se nám to líbí nebo nelíbí, ať je to křesťanské, anebo ať to pochází z judaismu, protože oni tvrdí, že to převzali ze Talmudu zase, ale v podstatě na základě desatera žije a existuje už 2000 let evropská civilizace a slušní lidi v ní. Takže... Ano, souhlasím s vámi, desatero je stavebním kamenem základním. Já k tomu dodávám, že největším příspěvkem křesťanství je myšlenka lidské rovnosti. Ale k tomu se třeba vrátíme po přestávce. Tak, teď si dáme tu přestávku, dáme se občerstvení a ve 8:45 se, pane Josefe, zase uslyšíme. Ano, děkuji. A my si pustíme nějakou tu písničku. Nechal jsem dospívat Jarka Nohavicu, který naštval spoustu našich lidí, takzvaných antirusů, jenom proto, že si nechal dát medaily od Vladimíra Putina, byla to medaile Puškinova. Takže jsem ho nechal dohrát. Pane Zefe, ještě jednou vítejte u nás na Svobodném rádiu. Děkuji za pozvání, hezký večer. Ještě než dáme prostor vám, vážení posluchači, a budete moci i volat, nebo psát SMSky, to je na vás, na telefon 731 720 756, tak mě by zajímalo od pana Josefa Skály ještě odpověď na jednu otázku. Příští rok na jaře jsou volby do Europarlamentu. My jsme se tady už bavili, podobně jako jsem se o tom bavil s Tomiem Okamurou, Jiřím Kobzou anebo panem Volným, poslancem SPD, že jsou velmi důležité ty volby kvůli tomu, aby se tam dostali národovecké hlasy, národovečtí europoslanci. Nemáme Česká republika významnou roli, máme tam 22 poslanců. Zeptám se vás, jste si jistý, jestli vůbec můžete si být jistý, že vaši europoslanci nebo kandidáti, kteří se budou ucházet o voličské hlasy, budou opravdu hájit zájmy národa a republiky, aby se nestalo potom to, co se stalo ve sněmovně, že poslanci KSČM jsou pro přijetí Istanbulské úmluvy? Vy mi dáváte dneska. No. Takový jsem já. Takhle, já mám dokonce obavy, že ty volby zamíchají velmi výrazně se strukturou českých europoslanců, u nich je dokonce už jenom 21, ne 22. A říkám to hrozně nerad, ale pokud by dojem české veřejnosti, českých voličů z toho, jak se profiluje momentálně strana, k níž patřím, měl zůstat takový, za jaký nás odměnili v uvozovkách v loňských sněmovních volbách a v letošních komunálních a senátních volbách, tak neskrývám svoje docela vážné obavy o tom, nakolik bude KSČM zastoupena v Europarlamentu. Kolem toho, s čím do těch voleb jít a kdo tam má být jaksi zastoupen, se vede nějaká diskuze. Já nebudu skrývat ani tady, aniž bych zacházel do detailů, které jsou vnitrostranické povahy, že jsem za sebe tu otázku vyhrotil na ostří nože. Řekl jsem, že pokud bychom na to šli tak jako do posud, tak prosím, abych nebyl s tím nějak spojován a nebyl dokonce nikam kandidován, protože bych nechtěl nést svůj díl odpovědnosti za něco, co se děje jaksi v rozporu s mým hlubokým přesvědčením a zdůvodněnými názory. A nebo že pokud nabudou kolegové dojmu, že mám pravdu, tak dobře, tak jsem připraven celý ten návrh programu přepsat to tak, aby
odpovídal vůli většinové veřejnosti, aby odpovídal očekáváním lidí, kteří, jak správně říkáte, mají velmi vyhraněný, většina lidí má velmi vyhraněný vztah k Evropské unii a k tomu, co od ní nás, k nám ještě od ní hrozí. No a pak jsem připraven za to převzít odpovědnost. Myslím si, že to tak nedopadne, takže potom se budeme dívat, jak to dopadne těm, kdo za to budou odpovídat. Atmosféra v Evropě a vztah k Evropské unii se mění velmi dramaticky a pokud tento trend nezachytíme, tak nás to neuvěřitelným způsobem vytrestá, bohužel. Poslední, než dám prostor posluchačům, moje otázka. Psali mi několik vašich členů, dokonce mi jeden váš člen napsal, že je vždycky v si nejhorších dobách po 90. roce byl volič KSČM. Teď zvažuje, že nebude volit KSČM, pokud nebude Josef Skála předsedou KSČM. A napsal tam potom, kdyby se panu Skálovi podařilo se dostat na místo předsedy KSČM, pak věří ten posluchač, že by KSČM opět získalo tolik procent i na naší domácí scéně politické, jako mívalo dosud. Tak to je jenom taková moje připomínka k tomu, co mi píšou lidi. Děkuju upřímně. Snad to nevyzní neskromně a loupě, ale mně se to občas stávají ve veřejných sdělovacích, teda pardon, v hromadné dopravě. Nedávno vystupuju z tramvaje a vrhla se na mě na IP Pavlova nějaká žena, taková padesátnice a před všemi tam vykřikla nahlas, že budu vás znovu volit jedině, když vy budete v čele strany, tak lidi koukali. Stává se mi to občas, tak člověka to potěší. Já mám, ještě než se pustíme k do dotazů a diskuze posluchačů, jednu prosbu. A pochopil jsem, že je s vámi vykonzultována, pane kolego, takže vás to neurazí. My budeme s kolegou Jardou Kohlíčkem, europoslancem, besedovat příští úterý ve Štětí na téma Krym a situace na Ukrajině a tak dále, což jsou... Ano, ale nesmíte podle tiskového zákona říct název jiného média? Nesmím. Ne, ne. Tak já nevím, jak to uděláme. Já jsem slíbil organizátorům, že to tady řeknu. A můžete to říct vy? Nemůžu. Ne, potiskový zákon zakazuje. Já to nemůžu říct ani o dalších médiích, s kterými spolupracujeme. Tiskový zákon zakazuje dělat takzvanou skrytou reklamu na někoho jiného. Tak já to řeknu tak. Já jsem řekl, že to bude večer v tom Štětí a jeden z nezávislých rozhlasů, také jaksi sledovaných poměrně, to bude vysílat jen proto, že pan Vladimír Kapal je zaměstnán něčím jiným, ne proto, že by ho nepozvali, ale protože se to časově prostě neschodlo, tak je tu takové vzájemné porozumění. Posluchači, když o to budou mít zájem, o ten přímý přenos, tak si to někde najdou. Přesně, nebudeme ho jmenovat, dobře. Přesně vám, tak. Jinak, abych to uvedl na pravou míru, jedná se o 18. a to je Soňa Zikmundová, kterou jsem tam potřeboval, bez tý ten přenos nemůžu udělat, tak ona už bude pěct cukrový, to za prvé. Aha. Za druhý tady bude mít na návštěvě sestru z Itálie, protože nás čeká pozůstalostní soud, takže opravdu, opravdu to je nemožné, je nám to líto. Doženeme to příště. Doženeme to příště, přesně tak, a navíc, když tam jste vy, tak nedá se nic dělat. Je to jasné, žena vládne. Dobře. Takže já vemu teď telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, Josef. Já vás zdravím. Zdravím pana Skálu. A mám na něho tři takové otázky, jestli mohu poprosit o odpověď. Hned v úvodu dodávám, že nejsem volič KSČM, ale pan Skála mě přijde jako rozumnej chlap. A to je podle mě deviza, která je nezbytně nutná v dnešním světě a základ pro to, aby je jedno v které straně. Chci se zeptat na tři věci, protože to přetřásalo se to loni do parlamentních, jak byly volby do parlamentu, do poslanecké sněmovny a je ticho po pěšině. První věc, slavné lítium. Loni před volbama se to rozjelo, udělala se z toho velká show a najednou je ticho po pěšině. Současná vláda Andreje Bureše zkoušela něco atakovat i Australany
ale ty ve slušnosti nám vzkázali, že si český národ má bodnout v oko, protože smlouvy jsou podepsány. To je otázka číslo jedna. Jakým způsobem se tohle dá řešit, co se s tím dá dělat? Druhá otázka, která na to navazuje, je kauza vlastně Diag Human, která dál bují a jenom je to časovaná bomba, otázka, kdy ta rána na nás přijde. Nedej bože, aby přišla v okamžiku, jak pan Skála vzpomínal profesora Staňka, dojde ekonomická recese. A třetí otázka, což je největší bolest tohoto národa od takzvané revoluce v 1980. a kompletním rozkradením majetku, je vlastně, že zahraniční firmy, které ve většině vlastní český kapitál, české podniky, vyvádí drtivou většinu svého zisku ven do zahraničí. Takže my všechno platíme ze svých daní. Opět se o tom mluvilo loni před volbama, zase je ticho po pěšině. Takže jestli může pan Skála na tyto tři otázky nějakým způsobem reagovat, říct si k tomu svůj postoj, eventuálně co je schopen pro to udělat. To je všechno. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Děkuji moc za ty otázky. Děkuji za to, že takový příznivý vztah ke mně má člověk, který není naším voličem. A nazval mě rozumným chlapem, tak není ani nakažen Istanbulskou úmluvou, že ze mě nedělá třeba nějaké třetí pohlaví nebo něco na ten způsob. To mě potěšil, jestli je to poznat, že nic takového nejsem. No, začnu od konce. Rozkradení majetku u nás po sametovém švindlu samozřejmě je gigantické a to rozkrádání nebo okrádání pokračuje. Nedávno zveřejnil stať analytickou tandem dvou lidí. Předseda Českomoravské konfederace odborových svazů pan Josef Středula a Jarda Šulc, což je letitý přední analytik odborové centrály a mimochodem donedávna i poradce pana Štěcha v čele Senátu. A já jsem dokonce musel malinko poopravit svoje představy o tom, jak moc jsme kolonií, protože tito dva gentlemani, a chci zdůraznit, že i předseda odborové centrály, spočítali, že ročně od nás mizí za kopečky zhruba 750 až 800 miliard korun. Já jsem se domníval, že to je, řekněme, v řádu 500-600. To je strašlivá suma, která naprosto podvazuje jaksi náš ekonomický a civilizační rozvoj. A souhlasím s posluchačem, že to je žába na prameni gigantická, se kterou je třeba něco dělat. Zejména na Prahu té takzvané čtvrté průmyslové revoluce, kdy české podniky nejsou, mám na mysli podniky české vlastnictví, nejsou v pozici, že by mohli založit nějaké velké technologické a komerční průlomy, které by nás postavili znovu na, do pozice svébytného hráče na světových trzích a nezbyde tedy, než aby roli jakéhosi zakladatele, Gründera, jak se dřív říkalo německy, sehrál veřejný sektor potažmo český stát. Já osobně, kdybych dostal v politice větší moc, než kterou mám v tuhle chvíli, jako, jak říkám, žertem marxista na volné noze, tak bych toto považoval za jednu z naprosto klíčových priorit. No a pokud o ty kauzy litium, vy, Vladimíre, jste byl očitým svědkem, jak jsme s Tomiem Okamurou společně tu kauzu dokázali dostat do centra veřejného mínění a politiky, jak jsme si právě ve vašem vysílání dokázali vlastně tím vysíláním, tím, co jsme v něm předvedli, vynutit onu mimořádnou schůzi poslanecké sněmovny těsně před volbami v situaci, kdy už se normálně ta sněmovna scházet neměla. Proběhla ta bouřlivá schůze, slibů padlo moc, no a posluchač má pravdu, že sice napřed bylo jakoby vypovězeno to memorandum o porozumění se zahraničními spekulanty, kteří neprokázali žádné reálné výsledky v branži. No a teď zase jsme se nějak dozvěděli, že se s nimi co si někde podepsalo. Pan premiér řekl, že by měl být aktivnější státní podnik Diamo. Formulace, že by měl být aktivnější, je natolik gumová, že nikdo nevysvětlil, co se pod ní vlastně skrývá. A
já osobně to považuji za velké selhání české politické scény a kladu si otázku, proč k němu dochází po tom velkém rachotu. Je to tak, že pánové nemají na to dost času, nebo to podceňují, a nebo že opravdu už jsme se dostali do pozice, že ani nejsme sto sehrát jaksi aktivní svébytnou nezávislou roli. Pokud je tomu tak, tak je to pro mě neuvěřitelně vážný signál, určitě nejenom pro mě. Pokud je o Deal Human, ta kauza se vleče hrozně dávno. Já neznám detaily z poslední doby. Víte, že se dokonce kdo si pokouší zablokovat určitá aktiva patřící České republice, dokonce včetně uměleckých artefaktů někde v zahraničí. Připadám si opravdu neuvěřitelně nedůstojně a zdá se, že to všechno bylo od počátku nastaveno tak špatně, že teď někdo pořád jako čeká na nějaký zázrak. Obávám se, že se zázrak nestane a jsem zvědav, zda to dospěje do stádia, kdy jakoby z toho byla prostě kapitální ostuda, srovnatelná, ne-li horší, než v případě odškodňování amerického majitele televize Nova. Snad tomu tak nebudu, ale zdá se mi zvláštní, že o tak vážné kauze panuje v médiích v podstatě hrobové mlčení. Obávám se, že to je signálem něčeho velmi zlověstného. Tak já si myslím, že bylo odpovězeno. Jenom já jsem se na kauzu Lithia ptal Tomio Okamury. On tvrdil, že interpelovali pana premiéra a ten řekl, že usnesení sněmovny o tom, že by se to mělo zabránit, nechat majetku státu, stále platí. Takže nic nového zatím se o tom neví. Tak tady mám na vás dotaz. Zdravím vás, pane Kapale, a vašeho hosta, jen mimo téma. Narazil jsem na internetu, že se prodává komiks Zatím dobrý o vztazí o vrazích mašinech. Je to další přetváření historie. Co na to říká pan Skála? Jinak přeji hezký večer a držím palce vašemu rádiu. Váš stálý posluchač Josef ze středních Čech. Tak, já jsem o tom slyšel, komiks jsem neviděl a shodujeme se zřejmě, pokud o informaci, že má jít o jakousi oslavnou v podstatě hodu na tyto řezníky, na, jak já říkám, tyto předchůdce Al-Kaidi a Islámského státu, kteří neváhali zprvu z docela i zjištných, osobně zjištných důvodů vraždit naprosto nevinné lidi typu účetního, co vezl výplaty pro zaměstnance podniku a tak dále a tak dále. Zhýralost těch, kdo se pokoušejí dělat z podobných lidí si hrdiny, je opravdu nebetyčná. A já bych jenom rád připomněl i jednu klíčovou věc. Je to pár roků, když premiér Nečas a Topolánek snad ještě vyznamenávali ty bratry, tak oni se nechali slyšet, i pan Paumer, že litují jedné jediné věci. A sice, že tím vražedným rabiáctvím, které se dopouštěly v našem území, jak si nedokázali přispět k rozpoutání třetí světové války. A to je věta, která si myslím míří k samému jádru věci a kdo předstírá nahluchlost i vůči této větě, tak si klesnul do naprostého suterénu soudnosti, odpovědnosti, vlastenectví, morálky, ale já nevím ještě, jaké pojmy je třeba použít. Já jenom dodám, já jsem se s panem Paumerem osobně setkal, dělal jsem s ním veliký rozhovor, byl jsem naprosto šokován jeho názory a musím říci, že jeho duševní rozhled byl velice nízký. Takže ty řeči o té třetí světové válce se musí brát z tohoto hlediska. Nicméně je pravda, a to mi pan Paumer taky přiznal, že oni neustále v té době studené války čekali, kdy se s ní stane horká válka a snili od ní, a teď prosím cituju z toho tehdy mého článku, snili od ní, kdy na amerických tancích vjedou na Václavské náměstí. Takže to panu Paumerovi.
Tak máme tady jenom, vážení posluchači, teď nevydržel posluchač, když host hovoří, tak já ten telefon nemůžu brát, protože bych se přeskakoval, přehlasoval, jako překřikřoval. Takže zatím vemu další SMS-ku, je jich hodně. Moc zdravím, pane Skálo, velice blízký a snad i totožný názor na Francii má Petr Hampl. No sám říká, samozřejmě, že není zrovna levicový, na rozdíl od vás a ode mě, ale že je tu obrovská poptávka po tom, co se vy snažíte a je to velice potřeba dle jeho názoru. No a u Klause tam jistě schoda nebude, ale jsme na jedné lodi a času je ukrutně málo. Petr, Zelená Louka. Moc děkuju za tento názor, já se na to dívám podobně. Měl jsem tu čest vystupovat na zajímavém semináři v Poslanecké sněmovně s několika dalšími gentlemany a mezi nimi byl právě i sociolog Petr Hampl. Člověk velmi pozoruhodný, sečtělý, s hlubokým vnímáním a chápáním řady závažných problémů dneška. Ano, on je pravicově založen. Jediná věc, s ním já jsem v naprosto polemickém vztahu, je, že on také používá někdy ty obraty, jako že neomarxisti a ty to zavinili a podobně. Já jsem si tam dokonce tak zažertoval před tím publikem v Poslanecké sněmovně tehdy. A dobře, to není tak vážná věc, že bychom kvůli ní nemohli komunikovat a spolupracovat. Vítám to a mimochodem zajímavým signálem toho, jak se Petr Hampl v českém veřejném prostoru profiluje a kam se může dostat, je to, že když vydal svou poslední knížku, již název teď hlavy nevysypu, tak Prolomení hradeb. Velmi souhlasnou mu napsal profesor Honza Keller, což je levicový sociolog. Ale v té předmluvě k závěrům docenta Hampla v podstatě jednoznačně přitakal. Ta kniha se jmenuje Prolomení hradeb. Tak, tak. A pan Petr Hampl je naším pravidelným hostem. A já jsem měl povolení a tu čest, že jsem tuto knížku našim posluchačům celou přečetl. Tak máme tady telefon. Aha. Dobrý večer, slyšíme se, teď můžete hovořit. Ano, dobrý večer, tady posluchač z východních Čech. Zdravím vás oba, pana Skálu, tak vás. A chtěl bych se zeptat pana Skály. Dneska jsem četl článek, dokonce bylo to na Novinkách, že na Ukrajině uzákonili jakýmsi zákonem, že banderovci se stali válečnými veterány. Co na to, pane Skálo, říkáte? Co pak na to asi budou říkat takový Kalouskové, Štětinové a ostatní pražská havlerka? To je asi tak všechno a dobrou noc. Ano, dneska to tam bylo prezentováno na Ukrajině. Dobrou noc. Děkuji, to je skvělý námět, teda skvělý, on není skvělý, protože to je hrůza, co se tam děje, ale skvělý v tom, že nám pomáhá odhalit tu hrůzu. Já jsem to přirozeně viděl, není to zdaleka poprvé, kdy nynější ukrajinská moc předvádí takovýhle děsivý teatr. Já si myslím, že pány jako je Miroslav Kalousek a podobně je třeba konfrontovat těmito zrůdnostmi, a tázat se jich před, řekl bych, tribunou veřejného mínění, zda jim nevadí, že fandí něčemu tak strašlivému. A já bych tomu dal ještě jednu informaci, která v českých médiích zatím nebyla. Já jsem na ní narazil v originále v ruštině. Jde o vystoupení pana Basurina, což je vedoucí představitel té Doněcké lidové republiky, který v asi desetiminutovém audiovizuálním expoze varuje před tím, že na hranicích Doněcké lidové republiky a Ruské federace se soustředilo asi 12 tisíc, jestli to číslo si pamatuju správně, pozuvy ozbrojených ukrajinských jednak příslušníků regulární armády, ale také těch sfašizovaných praporů typu Azov. Má tam být asi 50 tanků, desítky raketových komplexů a jiných prostě vražedných zbraní. A pan Basurin popsal velice detailně strukturu těch ozbrojených složek, jejich scénář, z něj mají dobrou rozvědku, s tím, že 14. prosince, to je za tři dny, za čtyři dny, má být nějakou velmi hanebnou provokací typu výbuchu
v některém z průmyslových závodů Mariupolu vytvořena záminka k vojenskému napadení území Doněcké lidové republiky, protože ten výbuch má být připsán samozřejmě nějakým ruským agentům a tak dále. A že se zřejmě schyluje k velmi vážné vojenské konfrontaci v této sféře. Přičemž ten výbuch má být zinscenován v závodě, kde jsou buď kvanta čpavku nebo jiných látek, které pokud uniknou do prostředí, tak on tam uváděl, že minimálně na ploše 15 čtverečních kilometrů budou lidé ohroženi velmi vážně na zdraví, ne-li na životě. A má pak následovat jakási trestná operace. Pravda je, že a to lidé, kteří na internet používají aktivněji, sledují řadu týdnů, že na Ukrajinu proudí i přes naše území a přes území sousedních zemí kvantum jaksi vojenské techniky útočného charakteru, čili já se osobně obávám, že něco takového se v nejbližších dnech skutečně může stát. Tím spíš, že Porošenkovi hrozí, že nebude zvolen prezidentem, že přeci jenom tam dojde k nějakým přesunům poněkud příznivějšího typu a on se zřejmě za každou cenu chce udržet u moci. Považuji to za velmi vážný signál a jsem rád, že to mohu říct i do éteru, abych tak řekl, protože pokud se něco takového stane, tak vězte všichni, že dopředu tu padlo velice konkrétní varování, že se taková špinavost připravuje. Ano, ty známe moc dobře, že ty provokace se tam teďka, řekl bych, navyšují. Teď mám tady zajímavý dotaz. Dobrý večer, měl bych jeden dotaz na vašeho hosta. Jaký názor má pan Skála na Stalina? Díky, Marek od Pardubic. No, já někdy, když to mám hodně zkrátit, tak říkám, že levičák, potažmo komunista, může mít sotva, nechce-li být jaksi opakem sebe sama, názor na Stalina doprava od Franklina Delano Roosevelta, Charles de Gaulle či Winstona Churchilla. A Winston Churchill, jak posluchač možná tuší, proto mě možná takhle zkouší, se o Stalinu vyjádřil mnohokrát a zvlášť čamnatě se o něm vyjádřil, je to zrovna v těchto dnech, v prosinci roku 1959, jako už velmi muž ve velmi důstojném věku, a tedy 6 let po úmrtí Josefa Vissarionoviče Stalina, kdy ty dny připadaly na 70. nedožité narozeniny Stalinovi. A Churchill šel do Dolní sněmovny a tam pronesl zásadní projev na toto téma, kde padla i ta slova, co už dostala křídla, že Stalin zdědil z Rusko s dřevěným rádlem a změnil je v atomovou velmoc a tak dále. Ten Churchill tam říká spoustu dalších věcí typu, že Stalin byl člověk mimořádně inteligentní, který, když s ním diskutovali, tak vždycky během několika málo vteřin byl z toho postřehnout samou podstatu věci a byť to byl problém, který mu byl předestřen úplně nově. A dokonce tam říká, že vždycky ho zarazilo, že když třeba zasedali v Teheráně nebo v Teheránu nebo v Jaltě, když byla ta schůzka Velké trojky, takže když vstoupil do místnosti Stalin, tak my všichni jsme, aniž nám to kdokoliv jak si uložil, tak jsme povstali. Nějak jsme prostě cítili potřebu a tak dále. Nic, Stalin byl samozřejmě rozporuplná osobnost jako každý jiný politik a s tím neskutečným břemenem, které nesl na svých bedrech, se nemohl nedopouštět chyb a nemohl se dopouštět ty věci, které dnešníma očima třeba vyznívají velmi problematicky. Nicméně taková primitivní jaksi demonizace této postavy samozřejmě vůbec nemíří pouze proti postavě Josefa Stalina. Přes postavu Josefa Stalina je tu snaha, řekl bych, demonizovat a znesvětit od A až do Z celé období, kdy Sovětský svaz skutečně prodělal obrovský průlom ekonomický, sociální, civilizační, zachránil Evropu i okolní svět před nacistickou genocidou a vykonal spoustu jiných věcí, které já osobně nikdy
prostě nebudu o nich mlčet, protože jsou to gigantické výkony, například zkrocení jaderných vyděračů a tak dále a tak dále. A to nesporně bylo spjato i s postavou Josefa Stalina, který tehdy stál v čele. A říkám, jsou i věci, o kterých můžeme diskutovat, které nejsou kladné povahy, ale to by byla debata trošku delší. Já jenom dodám, já mám soubor citátů Winstona Churchilla a po konferenci Velké trojky v Jaltě prohlásil novinářům, především z britských a amerických, ale byli tam i sovětští novináři, tu onu větu, ať se nám to líbí či ne, Stalin je jedním z největších politiků světa současnosti. Winston Churchill. No. Takže to jenom tak jako na dodatek. Tady na další otázka. Vážený pane Vladimíre, pane Skálo, co říkáte tomu, že chytré hlavy vymysleli při rozdělení Afričanů do Evropy, by na naše území mělo být přiděleno kolem 70 milionů černochů, píše Marie. To je ta evropská norma, samozřejmě tam se jednalo o popřipomínkách o tom, že by se nám do republiky vešlo 68 milionů migrantů. Je to nesmysl samozřejmě. Je takhle, ten materiál, prosím, evropský materiál z Evropské komise, ten opravdu existuje a je podepsán, to je pravda. No a my se musíme ptát taky u těchto materiálů, někdy se na to zapomíná, kdože tam z České republiky se na formulaci těchto zhovadilostí podílel. Já to teď z rukávu sypat nebudu, ale vím, že to jsou lidé, kteří dnes zaujímají často docela odpovědné posty. Ano, já můžu jmenovat pan Telička například. Ano. Paní Jourová a další. Takže je to tak, ale já si myslím, že z technického hlediska to je nesmysl, no uvidíme. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane redaktore, zde Pepek z Podolí, zvaný také Skalní Skálovec, zdravím pana doktora. A měl bych sem jednu otázku a jednu klosičku. Otázka zní takto. Ty štvanice na pana Babiše nesouvisí oni také mimo jiné s dostavbou naší jaderné energetiky? Mám totiž obavy, že kdyby to získali Američané, tak tím pádem tady budou mít malou jadernou základnu a to se mi vůbec nelíbí. A druhá věc je jenom klasička a to bych poprosil oba pány. Mám takový názor, že korupce je neoddělitelnou součástí kapitalistického systému, jestli můžete s mojím názorem polemizovat. Jinak děkuji za hezký pořád, moc jsem se na něj těšil a přeju hodně zdraví a hodně úspěchů a utíkám poslouchat. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak mám začít já, Vladimíre? Jo, začněte. Dobře. Pokud je o rozšíření, řekl bych, naší jaderné energetiky, tak vrabci po střechách si cvrlíkají pochopitelně, že je to velký střet, zda se tato kauza, tato otázka, životně důležitá, velmi nákladná, stane zajatcem jakési spojenecké věrnosti až za hrob, anebo zda tu vyhraje střízlivá ekonomická kalkulace. Každý odborník vám řekne, i když ne pokaždé na mikrofon či na kamery, že nabídka alternativní, jaksi například ruská, ale nejenom, dneska staví jaderné bloky Čína, a mimochodem je staví v tuto chvíli ve Velké Británii, o čem se v českých médiích nedozvíte, takže samozřejmě ta americká nabídka je nepoměrně dražší a také hůř kompatibilní s tím, řekl bych, s tou technologií, která v našich jaderných elektrárnách už je. Nátlak na nás samozřejmě bude gigantický. Některé z cest amerických politických činitelů do České republiky v minulých měsících očividně s tím souvisely. Nezávidím premiérovi jaksi slalom, který musí mezi těmito brankami spáchat a držme mu palce, aby nepodlhl nátlaku, aby tato otázka byla vyřešena v zájmu
České republiky a nikoli nějakých parazitů, kteří si chtějí přirazit na objektivní náklady rozšíření našich jaderných kapacit další obrovské částky a možná rozdělit nějakým svým pobratímům v České republice z části také. A ta druhá otázka, když jsem se za toho zapomněl, připomeňte mi, Vladimír, jestli ta poprosit. Druhá otázka, to je ta glosa, co říkáte tomu, že korupce je nezbytný součást kapitalistického systému. Ano, tak samozřejmě, že je součástí kapitalistického systému. Víte, výhodou systému, který to byl předtím při vadách na kráse, které by bylo třeba prostě příště samozřejmě překonat, bylo to, že do všeho nevstupoval prvek privátního zisku. Proto řada věcí mohla být tak neuvěřitelně laciných, například bydlení, no protože na tom nerejžoval ten či onen. No a když se může rejžovat, no tak se samozřejmě soutěží o to, kdo bude rejžovat víc. No a to je jaksi objektivní živná půda pro korupci děsivého typu. Dneska jsem četl, nevím už kterém západním médiu, že celosvětově korupce způsobuje škody v řádu, jestli se nemýlím, přes 2000 miliard dolarů. To je strašlivá částka. To je třikrát tolik než americký vojenský rozpočet. To jistě nemalou část, neříkám, že většinu, ale minimálně jaksi proporcionální část toho se odehrává na území České republiky. Tak já teda se k tomu taky vyjádřím. Já se domnívám, pane Pepku z Podolí, že korupce provází každý režim a každou dějinou etapu od počátku lidstva. Protože máme zápisy a záznamy, a pan doktor to taky ví, že korupce se děla už v Kartágu, v Řecku, a korupce se v podstatě velice dobře uplatňovala v Periklově Řecku, tedy když nastolil demokracii. Takže já jsem, a byla zrovna ta korupce i v minulém režimu rozvinutého nebo reálného socialismu minulé doby. Korupce je zkrátka neoddělitelná a je věčná. Bude tady vždycky. A jak to říkal velmi dobrý polský nějaký ten humorista Jerzy, a teďka já nevím, jak se jmenoval dál, teď mi to vypadlo, Jerzy Lek nebo tak nějak, že jedná se, korupci neporazíme, jedná se jenom o to, abychom ji co nejvíce zašlápli do země. Takže asi takhle. Vladimíre, budu s vámi, jestli dovolíte kratičce, jenom dílčí měrou polemizovat. Samozřejmě, že motiv jaksi korupční je odvěký a hledá si svoje cestičky, to nikdo nepopírá. Nicméně objektivní podmínky, které umožňují či naopak blokují korupční jednání, se samozřejmě v různých dobách docela dramaticky liší. Takže v tom rozdíl je v tom, že mezi námi nejsou lidé jenom svatí a poctiví a hledají si tuto cestu, to s vámi naprosto souhlasím. Ano, máte pravdu, my jsme nehovořili o míře korupce. V tom minulém režimu ta korupce byla v daleko menší míře, než je teď v tom kapitalistickém režimu, a to z jednoho prostého důvodu, protože lidé neměli tolik peněz, jako mají teď. A nebyla tu kořist. Nebyla tady ani kořist, přesně tak. Ale korupce tady byla, já bych k tomu mohl... Ale jistě, že důvod. Také to nikdo nepopírá. Přesně tak. Tady mám velice zajímavou SMSku od našeho posluchače Jiřího Neuberga, ale je mimo téma. Pane Jiří, já bych si toto nechal na někdy příště, protože je to o vyspělosti Čínské republiky, že se o tom tady nepíše, ale to vy víte taky určitě. Jestli je to otázka na mě? Je to otázka na vás, ano. Ano, tak velmi krátce. Souhlasím, Čína je obrovským motorem světové ekonomiky a musím se hořce smát, když se začtu do výročních zpráv obou tajných služeb České republiky, které se snaží, protože to dostali takové zadání, já tomu rozumím, jak si vytvořit zdání, že nám hrozí
nějaká děsivá rizika ze strany Ruské federace a Čínské lidové republiky. A je tam jedna věta v jedné z těch zpráv, která v podstatě říká, že svého druhou hrozbou je i ten gigantický projekt Hedvábné stezky. A to už jsem vyprsknul opravdu smíchy, protože ten projekt se liší od investičních a jiných projektů západních zemí tím, že je založen na principu win-win, tedy jakéhosi sdílení, férového sdílení hodnot, které vzniknou na základě toho projektu, a nikoli koloniálního diktátu a drancování. Tak já chápu, že toto je hrozbou pro určité síly, které jsou místodržícími toho koloniálního drancování. Ale že by to byla hrozba pro Českou republiku, to je ani náhodou. Já jenom připomenu k té vyspělosti Číny, což se Jiří Neuberger taky zmiňoval, ale já už to tady říkal kolikrát. Je to kosmický výzkum a dnes Čína takhle o tom, že Rusko bylo vždycky před Američany, hovoří i to, že do dneska Američani musí kupovat ruské motory raketové a nestahuje se na ně sankce. A na druhou stranu ani Rusko, ani Spojené státy americké nedokázali přistát na odvrácené straně měsíce. Číňané teď tohleto mají naplánované a budou to provádět. Takže to je jenom taková poznámka. Ano. A teď tady máme telefonát další. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit. Ano, slyšíme se, můžete hovořit. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapale. Vladimír Ostrava. Vážím si samozřejmě vaší alternativy a tak dále, ale musím dneska říct hodně nebo tři takové politické nekorektní věci jako k vašemu hostovi, jo? Jestli dovolíte. Takže za prvé, tam se vašeho hosta, jestli tedy souhlasí se zrůdným komunistou Kováčikem, který chce podepsat Istanbulskou smlouvu. Jo? Za druhé, jestli souhlasí se zrůdnými komunisty, kteří evidentně hlasují ve prospěch homomanželství. Jo, to je nepopíratelné. A za třetí, jestli souhlasí se zrůdnými komunisty, kteří podporují zahraniční mise českých žoldáků. Jo. Já se omlouvám, že to musím říct takhle emocionálně, ale jako jinak to prostě neumím. Jo. Ale neomlouvejte se, jo. Protože ty první dvě otázky jsem mi stejně položil já panu našemu hostovi Josefu Skálovi v první polovině našeho pořadu. No. Tak děkuju, že jste mě pochopil a budu poslouchat dál. Naschledanou. Já se na vás za ten slovník samozřejmě zlobit nebudu. Nevolil bych ho sám, ale to je vaše svaté právo, to nebudem kolem toho vést debatu. Předpokládám, že se mě ptáte, protože mě za nikoho zrůdného nepovažujete. Tak děkuji předem. No. Vladimír má pravdu, my jsme se o těch prvních dvou z těch tří už bavili. Já osobně považuji stanovisko k Istanbulské úmluvě za nemoudré, povrchní, podbízivé vůči někomu asi, a už jsme si to tady vyříkali, ona je plná sladkých slov, ale když si ji přečtete pozorně a uvedete si ji do kontextu s tím, co víme o činnosti různých neziskovek a těch, kdo stojí ze jejich zády, tak ďábel je v detailu a ten detail je tam nebezpečný. A už jsem tu vyjádřil víru či naději, že poslanci KSČM se nebudou tímhle řídit a ještě svoje stanovisko změní. Pokud tak neučiní, tak bohužel ztratíme prestiž a důvěru další spousty lidí a to bych si velmi nepřál. Homomanželství. No, máte pravdu, že máme i poslance, například jednoho v Praze, který místo, aby čelili útoku na elementární, řekl bych, etické a další normy a základy evropské kultury, tak se
zviditelňují tím, že každého, kdo nefandí tomuhle, tak označují za stoupence homofobie a častuje nadávkami tohoto typu. Tím si určitě Komunistická strana Čech a Moravy nepomůže. Já osobně považuji za sexuální orientaci za samozřejmě osobní věc každého člověka, ale zásadně vždycky jsem byl, a Vladimír je svědkem, že jsme to tady několikrát říkali, proti jakémukoliv tlaku na erozi evropských, řekl bych, kulturních hodnot a civilizačních a dokonce na jakousi nadutou popularizaci a propagaci homosexuality jako něčeho, co sdílejí ti lepší z nás a my všichni jsme cosi horšího, protože nejsme homosexuálové. To je samozřejmě nesmysl. A logicky například jaksi zrání a výchova dětí v tomto prostředí a tak dále, to jsou velmi specifické a bolavé otázky a posluchači čistě rozumí, kam mířím. Pokud o zahraniční mise, to se velmi nepovedlo, souhlasím, protože zahraniční mise, že my jsme tvrdili, že podpoříme vznik vlády jedině, když nedojde k nárůstu zahraničních misí. No a ono k němu došlo a dokonce mají mířit na hranice jaderné velmoci, která jak si nás osvobodila od fašistické genocidy a tak dále. A to je zvlášť hloupé a taková ta chytristika kolem, že to vlastně navrhla předchozí vláda, ne tahle a podobně, tak ta lidem byla samozřejmě k smíchu, já se nedivím. A myslím si, že to se stát nemělo. Souhlasím s posluchačem, že my, komunisté, jsme uměli získat i příznivce a voliče mezi lidmi, kteří s námi v lesčeho nesouhlasili. Právě proto, že jsme v otázkách boje za mír, protiválečným přípravám, militarismu, vojenským provokacím a tak dále, zaujímali naprosto jednoznačné stanovisko. Vždycky jsme byli jednoznačně proti. A ty tanečky, které někteří z nás předvádějí v posledních měsících, nás bohužel důvěry řady dalších lidí zbavují. Je to velká škoda, je to velmi špatně, mně to jedno není, říkám to nahlas i tady. Tak já si myslím, že to byla krásná závěrečná řeč, pane Josefe, protože už máme po 21. hodině a náš čas vypršel. Já se omlouvám všem posluchačům, na jejichž dotazy se nedostalo, protože jich bylo tolik, že se to prostě stihnout nedalo. A já vám mohu slíbit, že já pana doktora Skálu budu bombardovat tak, aby hned po novém roce se u nás zase objevil a mohli jsme v této debatě pokračovat. Co říkáte, pane Josefe? Určitě přijdu, ať přímo nebo takto na dálku přes Skype, velmi rád. Vaše publikum je vnímavé, klade pozorné otázky a já, když dovolíte, poděkuji za pozvání a popřeju vám, vaší milé družce Soně a všem věrným posluchačům vašeho rozhlasu veselé svátky a šťastný nový rok. Šťastný jak v osobním životě, tak pokud možno i v tom, co se týká nás všech. Totéž my přejeme i vám za celé Svobodné rádio, za celou naši rodinu. Vám přejeme, aby se vám vaše úsilí podařilo, abyste opravdu uspěl v té práci, co děláte. No a co se týče toho ostatního zdraví a spokojenosti, tak to by nemohl přát blížnímu svému pouze idiot. A mezi námi řečeno, tady v rodině Svobodného rádia, myslím celou posluchačskou rodinu, idioti nejsou. Takže všechno nejlepší, hezký svátky a hodně zdraví do nového roku. Hezký večer. To by bylo, prosím, vše. A dnes mám přeji, pane doktore, abyste se v klidu vyspal. Děkuji. Dobrou noc. Hezký večer. Tak, vážení posluchači, a to bylo dnes s panem doktorem Skálou všechno. A my se budeme teď taky loučit. Pustíme si písničku Karla Kryla Demokracie a já potom předám vysílání dalším studium Svobodného rádia. A jenom malou poznámku na konci. Viděli jste, že za celou tu dobu vysílání s panem doktorem Skálou
nám vysílání nespadlo. Takže ty útoky se dělají jen a pouze na ten pořad předešlý a budeme to nějakým způsobem muset řešit. Teď se s váma taky loučím a přeji dobrou noc.